Ahoj, dneska jsem si pro vás připravil video, jak se dostat na ekonomické fakulty. Přemýšlíte o vysoké škole ekonomického směru? Management, cestovní ruch, podniková ekonomie, finance, účetnictví, marketing, IT, komerční jazyky a další ekonomické obory nabízí přes 50 fakult veřejných a státních vysokých škol a 28 soukromých škol. Další ekonomicky zaměřené obory se vyučují na technických, sportovních i uměleckých fakultách. Dokonce fakulta tělesné výchovy má obor sportovní management. Na všechny ekonomické obory se každý rok hlásí přes 22 000 studentů. Z nich se na dané školy dostane asi 60%. Ale pozor, na nejžádanějších fakultách je průměrná úspěšnost jen 30%. K tomu se dostaneme v části úspěšnosti přijetí na vysoké školy. Přijímací zkoušky. Obvykle písemná přijímací zkouška z matematiky a cizího jazyka. Některé fakulty a školy přihlíží k výsledkům národně srovnávacích zkoušek z CIO. Masarykova univerzita má vlastní testy studijních předpokladů. Lze nahradit doložením absolvování NSZ z CIO s patřičným percentilem. Jinde přijímají bez přijímacích zkoušek, hlavně soukromé vysoké školy, nebo na základě výsledků středoškolského studia. S testy studijních předpokladů se setkáte také na OPF SLU, nebo na Mendelově univerzitě, nebo na ekonomické fakultě Textilní univerzita Liberec. Co se týče doporučené literatury k přijímacím zkouškám na ekonomické fakulty, tak existují různé publikace. Buď už matematiku středoškolskou máte zvládnutou a nemusíte mít tady ty odmatury z matematiky, nebo matematika pro maturitu, ale rozhodně doporučujeme, abyste si pořídili učebnici buď přijímací zkoušky z matematiky na vysoké školy, to napsal Kaňka, nakladatelství Fortuna, a nebo paní profesorka Rosická, je to takové skriptum s variantama z přijímacích zkoušek na vysokou školu ekonomickou. To jsou takové publikace, kde uvidíte přímo příklady, které se u toho testu vyskytují. Máte to i s vysvětlením, postupem, takže se můžete připravit na ty typy příkladů, které se vyskytují u přijímacích zkoušek. Nebo také existují přípravné kurzy na ekonomické fakulty, některé pořádají přímo ekonomické školy nebo soukromé agentury, jako například Amos po maturitě.cz. Dělá se buď nultý ročník, kde je matematika a angličtina v Praze, Brně, Ostravě, nebo semestrální kurz matematika, nebo existuje kurz na státní maturitu matematika. Obecně doporučujeme, pokud jdete na ekonomické fakulty, abyste si zvolili jako svůj maturitní předmět matematiku, protože ta příprava na tu státní maturitu se vám bude hodit u přijímacích zkoušek. Úspěšnosti přijetí ekonomicky zaměřených fakult a škol. Nebudu tady dávat úplný seznam u každé fakulty, uvedu jenom pár těch nejžádanějších fakult. Vysoká škola ekonomická, první fakulta 28,4%, druhá fakulta 45,1%, třetí fakulta Vysoké školy ekonomické 32,5%, UKFSV 28,4%, Masarykova univerzita 31,1%, Česká zemědělská univerzita provozně ekonomická fakulta 60%. Když byste chtěli všechny údaje k jednotlivým fakultám, kdybyste se hlásili na jiné školy, tak si vyplňte na www.kampomaturitě.cz/ekonomii. Tam dáte svůj e-mail a dostanete celý e-book, jak se dostat na ekonomické fakulty, kde u každé fakulty budete mít ty procenta úspěšnosti, budete tam mít datumy přijímacích zkoušek, přijímacích testů, vzorové přijímací testy a všechny informace, které k tomu budete potřebovat. Takže vám to doporučuji. Průběh a délka studia na ekonomických fakultách je obvykle bakalářské studium 3 roky a navazující magisterské studium 2 roky. Je to většinou kreditní systém, to znamená, že každý semestr, každý rok získáváte kredity a máte nějaký limit kreditů, kolik potřebujete získat, abyste pokročili do dalšího ročníku. Přehled fakult a škol, kde lze studovat ekonomické obory. Jak jsem říkal, je jich strašně moc, proto zde nebudu všechny uvádět. Když byste chtěli mít úplný přehled, kde se všude dá studovat ekonomický obory, kde se dají studovat, tak si to vyplňte na tom www.kampomaturitě.cz/ekonomii, je i na konci někde. Začnu tedy těmi nejžádanějšími a největšími ekonomickými fakultami. Největší je Vysoká škola ekonomická v Praze, která patří k nejprestižnějším, má 6 fakult celkem.
Jak jsem říkal, první fakulta je financí a účetnictví, druhá je informatiky a statistiky, třetí fakulta managementu v Hradci Králové, pak je fakulta mezinárodních vztahů a pak je fakulta národní hospodářská fakulta. A poslední fakulta podnikohospodářská. Škola je to velice dobrá, má asi největší kantorský sbor, je prestižní, hodně firem tam posílá své lidi, aby tam přednášeli, nelze o ní říct nic špatného. Druhá velice prestižní fakulta, která nabízí ekonomický obor, je na Karlově univerzitě, fakulta sociálních studií, která spolupracuje se Serge programem a taky patří mezi top školy. Většinou je tam těžší matematika a odtamtud většinou pochází takový ty analytici, bank nebo makroekonomové, velice dobrá škola. Karlova univerzita taky samozřejmě nabízí ekonomické obory na fakultě tělesné výchovy a sportu, na matematicko-fyzikální fakultě a na filozofické fakultě. K dalším velice velkým fakultám, které nabízejí obory ekonomické, je Masarykova univerzita, ekonomicko-správní fakulta a fakulta sportovních studií, filozofická fakulta a přírodovědná fakulta. Čtvrtá největší univerzita, která nabízí ekonomické obory, je Česká zemědělská univerzita, tam je největší fakulta provozně ekonomická fakulta, některé ekonomické obory nabízí technická fakulta a fakulta lesnická a dřevařská. Asi poslední, kterou uvedu, je Jihočeská univerzita v Českých Budějovicích, která má taky velkou ekonomickou fakultu. Ostatní školy, jak jsem říkal v tom videu, jich 50 a ještě 28 soukromých vysokých škol naleznete v tom e-booku, který když si objednáte zadarmo, jenom tam stačí vyplnit e-mail, tak vám přijde. Na závěr bych vám řekl moje zkušenosti, protože já jsem se v 96. hlásil a byl přijat. Hlásil jsem se na vysokou školu ekonomickou, pro jistotu jsem si dal ještě přihlášku na fakultu sociálních věd a dal jsem si taky přihlášku na Českou zemědělskou univerzitu. Měl jsem velký zájem se dostat na ekonomické obory, nakonec jsem se dostal na vysokou školu ekonomickou, kde mě u přijímacích zkoušek zarazila jenom jedna věc, že v testu z angličtiny byla hodně použitá britská angličtina, já studoval rok v Americe, takže jsem tam měl určitý problémy s slovíčky, které byly vysloveně britský. Také mě zaujalo, že matematika byla celkem jednoduchá, když jsem si vyzkoušel ty varianty z let minulých. Na fakultě sociálních studií nebo sociálních věd, tak tam ta matematika byla těžká, nebyla to klasická matematika, klasické matematické úlohy, bylo to hodně o logice. Na Jihočeské univerzitě, na České zemědělské univerzitě ta matematika byla nejjednodušší, bylo to celkem jako jednoduchý a jediné, co mě tam vadilo na provozně ekonomické fakultě, že tam bylo ještě pořád spoustu zemědělských předmětů. Si pamatuju, že tam v prváku na provozně ekonomické fakultě byly osiva, rostliny a tak dále, takže to není čistě ještě pořád, i když se to jmenuje provozně ekonomická fakulta a ekonomická fakulta. Děkuji vám za pozornost a přeju vám hodně úspěchů přijímacích zkoušek na ekonomické školy a hezké studium. Jiří Kadlec, vzdělávací agentura AMOS.